Translation. Those who are not faithful in this devotional service cannot attain me, O conqueror of enemies. Therefore they return to the path of birth and death in this material world. Překlad. Ti, kdo nemají víru v tuto oddanou službu, mě nemohou dosáhnout, o hubiteli nepřátel. Proto se vracejí na cestu zrození a smrti v hmotné existenci. Purport. His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. The faithless cannot accomplish this process of devotional service. That is the purport of this verse. Význam tento verš vysvětluje, že proces oddané služby nemohou úspěšně završit ti, kdo postrádají víru. Faith is created by association with devotees. Víra se vytváří sdružováním se s oddanými. Unfortunate people, even after hearing all the evidence of Vedic literature from great personalities, still have no faith in God. Někteří nešťastníci nemají víru v Boha ani poté, co od velkých osobností vyslechli veškeré příslušné důkazy poskytované védskou literaturou. They are hesitant and cannot stay fixed in the devotional service of the Lord. Zdráhají se a nedokáží setrvat v oddané službě Pánu. Thus faith is a most important factor for progress in Krishna consciousness. Víra je tedy pro pokrok v rozvíjení vědomí Krišny velice důležitá. In the Chaitanya Charitamrita it is said that faith is the complete conviction that simply by serving the Supreme Lord Sri Krishna one can achieve all perfection. V Chaitanya Charitamritě je řečeno, že víra je naprosté přesvědčení, že samotnou službou nejvyššímu Pánu Sri Krishnovi lze dosáhnout veškeré dokonalosti. That is called real faith. Tomu se říká skutečná víra. As stated in Srimad Bhagavatam 4:31-14, Yata taror mula nishechanena tripyanti tatskanda bhajo pushakha prano paharach yatendriyanam tataiva sarvarhanam achyuteja. By giving water to the root of a tree, one satisfies its branches, twigs, and leaves, and by supplying food to the stomach, one satisfies all the senses of the body. Similarly, by engaging in the transcendental service of the Supreme Lord, one automatically satisfies all the demigods and all other living entities. Srimad Bhagavatam 4.31.14 uvádí: zaléváním kořene stromu uspokojujeme jeho větve, výhonky a listy a dodáváním potravy žaludku uspokojujeme všechny smysly těla. Podobně transcendentální službou nejvyššímu Pánu automaticky uspokojíme všechny polobohy a ostatní živé bytosti. Therefore, after reading Bhagavad Gita, one should promptly come to the conclusion of Bhagavad Gita. One should give up all other engagements and adopt the service of the Supreme Lord Krishna, the personality of Godhead. Po přečtení Bhagavad Gity by tedy měl každý okamžitě dospět k závěru, ke kterému Gita vede. Je třeba se zříci veškerého jiného jednání a osvojit si službu nejvyššímu Pánu Krišnovi, osobnosti božství. If one is convinced of this philosophy of life, that is faith. Mít víru znamená být přesvědčen o této životní filozofii. Now the development of that faith is the process of Krishna consciousness. A vyvinutí této víry je podstatou procesu rozvíjení vědomí Krišny. There are three divisions of Krishna conscious men. Lidi vědomé si Krišny lze rozdělit do 3 skupin. In the third class are those who have no faith. Do 3. patří ti, kdo nemají žádnou víru. Even if they are officially engaged in devotional service, they cannot achieve the highest perfectional stage. I když jsou formálně zaměstnáni oddanou službou, nemohou dosáhnout nejdokonalejší úrovně. Most probably they will slip after some time. A s největší pravděpodobností po nějakém čase odejdou. They may become engaged, but because they haven't complete conviction and faith, it is very difficult for them to continue in Krishna consciousness. Mohou se sice zpočátku zapojit, ale jelikož jim chybí úplné přesvědčení a víra, je pro ně velmi těžké se v rozvíjení vědomí Krišny pokračovat.
we have practical experience in discharging our missionary activity that some people come and apply themselves to Krishna consciousness with some hidden motive, and as soon as they are economically a little well situated, they give up this process and take to their old ways again. V naší kazatelské činnosti máme zkušenost, že někteří lidé se tomuto procesu začnou věnovat s nějakým skrytým motivem a jakmile se jejich ekonomická situace zlepší, oddané služby zanechají a vrátí se ke starému způsobu života. It is only by faith that one can advance in Krishna consciousness. Pokrok v rozvoji vědomí Krišny lze dělat jedině díky víře. As far as the development of faith is concerned, one who is well versed in the literatures of devotional service and has attained the stage of firm faith is called a first-class person in Krishna consciousness. Za prvotřídní osobu vědomou si Krišny je z hlediska vyvinutí víry pokládán ten, kdo prokazuje dobrou znalost spisů, jež pojednávají o oddané službě a dosáhl stavu, kdy jeho víra zůstává pevná. As far as the development of faith is concerned, one who is well versed, I read that. And in the second class are those who are not very advanced in understanding the devotional scriptures, but who automatically have firm faith that Krishna bhakti, or service to Krishna, is the best course, and so in good faith have taken it up. Do druhé skupiny patří ti, kteří písmům učícím o oddané službě již tak dobře nerozumí, ale přirozeně mají pevnou víru, že Krishna bhakti, neboli služba Krishnovi, je nejlepším způsobem jednání a v dobré víře se jí začali věnovat. Thus they are superior to the third class, who have neither perfect knowledge of the scriptures nor good faith, but by association and simplicity are trying to follow. Z toho důvodu stojí výše než všichni ze třetí skupiny, kteří ani dokonale neznají písma, ani nemají náležitou víru, ale díky společnosti a poctivosti se snaží vše následovat. The third class person in Krishna consciousness may fall down, but when one is in the second class, he does not fall down, and for the first class person in Krishna consciousness, there is no chance of falling down. Tímto osobám ze třetí skupiny se může stát, že poklesnou, ale u toho, kdo je ve druhé skupině, k tomu již nedochází a pro oddaného první třídy poklesnutí vůbec nepřichází v úvahu. One in the first class will surely make progress and achieve the result at the end. Prvotřídní osoba vědomá si Krišny zaručeně dosáhne dalšího pokroku a nakonec i kýženého výsledku. As far as the third class person in Krishna consciousness is concerned, although he has faith in the conviction that devotional service to Krishna is very good, he has not yet gained adequate knowledge of Krishna through the scriptures like Srimad Bhagavatam and Bhagavad Gita. Všichni patřící ke třetí skupině věří, že oddaná služba Krišnovi je velmi příznivá, ale dosud nenabili dostatečného poznání o Krišnovi s písem, jako je Srimad Bhagavatam a Bhagavad Gita. Sometimes these third class persons in Krishna consciousness have some tendency toward karma yoga and jnana yoga, and sometimes they are disturbed. But as soon as the infection of karma yoga or jnana yoga is vanquished, they become second class or first class persons in Krishna consciousness. Někdy tíhnou ke karma józe a jnana józe a bývají zmatení, ale jakmile se nákazy v podobě karma yogi či jnana yogi zbaví, stanou se z nich oddaní druhé nebo první třídy. Faith in Krishna is also divided into 3 stages and described in Srimad Bhagavatam. Víra v Krišnu má také 3 úrovně a popisuje ji Srimad Bhagavatam. First class attachment, second class attachment, and third class attachment are also explained in Srimad Bhagavatam in the 11th canto. Jeho 11. zpěv líčí 3 úrovně připoutanosti, připoutanost první, druhé a třetí třídy. Those who have no faith even after hearing about Krishna and the excellence of devotional service, who think that it is simply eulogy, find the path very difficult, even if they are supposedly engaged in devotional service. Pro ty, kdo nemají žádnou víru ani po té, co slyšeli o Krišnovi a jedinečnosti oddané služby, je tato cesta příliš obtížná, i když se zdá, že jsou zaměstnáni oddanou službou. For them,
there is very little hope of gaining perfection. Ti mají pramalou naději, že dosáhnou dokonalosti. Thus, faith is very important in the discharge of devotional service. Mít víru je tedy při vykonávání oddané služby velice důležité. So, Krishna is speaking, and he says that those who don't have faith in devotional service, they don't achieve me. They don't attain me. Krishna tady říká, že ti, kdo nemají víru v procesu dané služby, tak mě nemůžou dosáhnout. Aprapya. Prapya, we know, prapti siddhi means acquisition, to acquire. But aprapya means they don't acquire, they don't obtain it. Jako prapti siddhi znamená schopnost něco získat, ale aprapya znamená, že oni to nemůžou získat. And here the word dharmasya, the process of religion, is equated with devotional service to Krishna. A tady dharmasya, proces náboženství, se rovná oddané službě Krishnovi. So the whole system of varnashram dharma carries one from the beginning up to the point of devotional service to Krishna. Celý systém varnashrama dharmy vede člověka od úplného začátku až do bodu oddané služby Krishnovi. And nivartante means they come back to mrityu samsara vartmani, which means the path of mrityu samsara means the cycle of death. A nivartante znamená, že se vracejí na mrityu samsara vartmani, co znamená cestu smrti v koloběhu smrti. Cycle of death means one death after another death after another death. Koloběh smrti znamená jedna smrt za druhou a další a další. People are very happy when a child is born. It's a great jubilation. Lidi jsou velice šťastní, když se narodí malé dítě, tak z toho mají velkou radost. But wherever there's birth, for one who has taken birth, death is certain. Ale pro toho, kdo se narodil, je jistá smrt. And for one who has died, birth is certain. A pro toho, kdo zemřel, tak je jisté zrození. For those who have no faith. Pro ty, kdo nemají víru. Those who have faith in Krishna, as Prabhupada nicely summarizes in the purport, they will take Krishna's words in Bhagavad Gita seriously. A ti, kdo mají víru v Krishnu, tak jak Prabhupada pěkně shrnuje významu, znamená, že budou brát vážně Krishnova slova z Bhagavad Gity. For example, if someone tells us the house is on fire. Například, když nám někdo řekne, dům hoří. Now, if we have faith in their statement, what will we do? Tak jestli budeme mít víru v to, co říkají, tak co budeme dělat? Well, we'll do something to either extinguish the fire or get out of the house. Tak budeme dělat něco, buď abychom ten oheň uhasili, nebo abychom utekli z toho domu. What else is there to do? Co jiného můžeme dělat? If someone really has faith, he only does two things. Either extinguish the fire or get out of the house. Pokud tomu někdo skutečně věří, tak se bude snažit buď uhasit ten požár, nebo jít ven z domu. What else is there to do? Co jiného může dělat? Someone say, well, might get hot in here. He might say it could become hot in here. Tak někdo třeba může říct, aha, tak to tady bude asi dost teplo.
could have a discussion. Yes. I wonder how warm it will be when the fire continues. Můžou si o tom povídat. No to jsem zvědavý, jak hodně velký teplo bude, když jako se ten požár bude zvětšovat. Or he may think that it may burn, but I'm sure that I'll survive somehow. Nebo si může myslet, tak určitě to tady bude všechno spalovat, no ale já to nějak přežiju. Or he can, turn on the air conditioning, make it cooler. Nebo může pustit větrání, aby se to ochladilo. It's getting warm. We'll turn on the AC. Tak sice se tady nějak otepluje, no ale tak pustíme větrání. Or it's making a lot of noise and too smoky. Open the windows a little bit. Nebo bude tam rámus, no a když je hodně kouře, tak trochu pootevřeme okno. No, if we have faith in the statement that the house is on fire, then we have to act. Ale pokud máme víru v to prohlášení, že ten dům hoří, tak musíme něco dělat. Similarly, if we have faith in Krishna's words, in the statements of the Vedas, then we have to follow. A podobně pokud máme víru v Krishnova slova a prohlášení Véd, tak musíme následovat. Krishna doesn't give some ambivalent instructions, some unclear. Krishna nedává nějaké nejasné pokyny. His instructions are very, very clear. Jeho pokyny jsou velice jasné. Give up all varieties of religion and duty and surrender unto me. Skončete s veškerým náboženstvím a se všemi povinnostmi a odevzdejte se mně. And get out of the material world and come back to the spiritual world. A odejděte z hmotného světa a pojďte zpátky do duchovního světa. That's the essence of Bhagavad Gita's instruction. Tak to je podstata pokynu Bhagavad Gity. And Krishna doesn't simply give an instruction and then he goes away from us. He gives the instruction and he also gives his hand. Here, take my hand and I'll pull you out. A Krishna to nedělá, že by jenom dal pokyny a potom odešel a dělejte si, co chcete, ale taky nám podává ruku a říká, chyťte se a já vás vytáhnu. So, someone who doesn't accept Krishna's hand, he's trying to pull us out. Oh, he's ashradadhana. He has no faith. A pokud někdo nepřijme tu Krishnovou ruku, jako nás chce vytáhnout, tak to znamená, že je ashradadhana, že nemá víru. Krishna is saying, I'll pull you out, I'll take you out of this miserable condition, just take my hand. And he's saying, I don't know if I should trust Krishna. Krishna říká, já vás vytáhnu tady z těch strastiplných podmínek, jenom se mě chyťte za ruku a říkáme, no já nevím, jestli ti můžu věřit, Krishna. So, all right, stay in the well, stay in the blazing fire. Dobře, no tak tam zůstaň v tom požáru. That's the free will of the living entity. He can stay if he likes. To je svobodná vůle živé bytosti, že tady může zůstat, když chce. It doesn't mean that Krishna is unkind or doesn't care about the living entities who are suffering. To neznamená, že by Krishna byl nelaskavý, že by se nestaral o utrpení živé bytosti. He cares, therefore he's speaking Bhagavad Gita and he's personally coming in so many ways. He incarnates, then he comes in his holy name, he comes in the Archamurti. On se stará, proto vyslovuje Bhagavad Gitu, proto přichází v různých podobách, jako v různých inkarnacích přichází jako Archamurti. Sends his representatives. Posílá svoje představitele. How can we say that he doesn't care about us? Tak jak můžeme říct, že se o nás nestará? He cares, but he will not force. On se stará, ale nebude nás nutit. That's the way the Lord has arranged things. Takovým způsobem to Pán zařídil. He could force, he has enough strength, but he prefers not to force. On by nás mohl donutit, on k tomu má dost síly, ale radši nás nenutí.
He's not happy forcing the living entities. Že on nemá radost z toho nutit do něčeho živé bytosti. We have the same tendency. My taky máme stejnou tendenci. We don't like to force others to do things. We may suggest and try to convince them, but we don't like forcing them. Taky neradi nutíme druhé do věcí. Můžeme jim něco navrhnout, můžeme je přesvědčovat, ale nechceme je nutit. It's like a young man, he meets a girl and he thinks, oh, I'd like to have her association. Jako nějaký mladý muž potká dívku a říká si, já bych měl rád její společnost. So he writes her a note and says, I'd like to associate with you. Taky napíše psaníčko, já bych se s tebou rád nějak sešel. He tries to convince her that he is a good person to associate with. A snaží se jí přesvědčit, že je dobrý člověk, že by se s ním měla sdružovat. But he doesn't say, and P.S., if you don't, I have a pistol, and I will come, and next time you come out of your house, I will kill you. No, ale neříká, PS, a jestli nepřijdeš, tak já vemu pistoli a půjdu před váš barák a příště, až z něj vyjdeš, tak tě zastřelím. No sane person does that. Tak žádný normálně zdravý, duševně zdravý člověk by tohle neudělal. He may try telling why I'm a good person and explaining and persisting, but he doesn't force. Může se snažit vysvětlovat, proč je ten správný člověk, a přesvědčovat, ale nenutí. He may give gifts, send her gifts. Může jí posílat nějaké dárky, flowers and kytky, sweets. sladkosti. He'll try to win her heart this way. A tímhle způsobem se snaží získat si její srdce. But he doesn't force. Ale nemůže nutit. Now someone may say, but you say that Krishna doesn't force, but he says, if you don't do what he says, then you have to go to hell. No a někdo může říct, vy říkáte, že Krishna nás do ničeho nenutí, ale když nebudeme dělat, co on říká, tak půjdeme do pekla. That sounds like forcing. To zní jak nucení. No, it's not forcing. Because some people would prefer to go to hell than to surrender to Krishna. Ale to není nucení, protože někteří lidi půjdou radši do pekla, než aby se odevzdali Krishna. Ask all the people you meet, would you prefer to go to hell or to surrender to Krishna? Zeptejte se lidí okolo, které potkáte, radši půjdete do pekla, nebo se radši odevzdáte Krishnovi. What will they say? Tak co by vám řekli? They'll say, I'll continue the way I'm going now. Tak oni řeknou, no já budu žít tak, jak žiju doteď. And what does that mean? A co to znamená? That means they're going to hell. To znamená, že půjdou do pekla. So they don't. Their choice. We tell them, you know what hell is? Here's the 5th canto, here are the pictures, boiling in the pot of oil and embracing the red hot iron form of the opposite sex. Takže to je jejich volba. My jim řekneme, jak peklo vypadá, v 5. zpěvu je popsané, jak se osoby vaří tam v těch kotlích, anebo objímají rozžhavenou figuru opačného pohlaví. Here's one where the different animals are pulling out the entrails. Nebo jak ta různá zvířata z něj tahají vnitřnosti. Then there's the sugar cane, the grinder. A pak tam je takový ten drtič cukrové třtiny. This is where you're going, sir. Takže tam půjdete, pane. Now would you prefer that or to surrender to Krishna, dance rasa lila? Takže radši půjdete tam, nebo radši se odevzdáte Krishnovi a budete tancovat rasa lila, kirtan, Lord Chaitanya, v feasting all the time. Pořád hodovat. Which would you prefer, sir? Tak co byste si vybral, pane? He says, I don't believe in your stories about hell. Tak on řekne, no já nevěřím těm vašim povídkám o peklu. I'll continue doing what I like and leave me alone. Já si budu dál dělat, co chci, a tak mě nechte být. No, what can you do? You tried. You explained to them, but they don't believe you. Co můžete dělat? Snažíte se jim to vysvětlit, ale oni vám nevěří. So they have to go and experience themselves. Takže budou muset tam jít a zažít si to sami. Then after they experience, next time around, maybe they'll be more interested.
Tak až si to zažijou, tak možná příště budou mít větší zájem. So that's fair. That's completely reasonable that Krishna behaves with them that way. It's not unfair. Takže to je úplně férová hra a je to v pořádku, že se k ním Krishna takhle chová, to není nefér. Does anyone think it's unfair? Myslí si někdo, že to je nefér? Yeah. Proč jim nechá Krishna na to zapomínat? Why does Krishna let them forget all these things? Because they want to forget. Protože oni chtějí zapomenout. He tries to remind them. He comes, he says, look, there's hell. You're going to go there. Better you give up this. Why he comes, speaks Bhagavad Gita. He's trying to remind them. And they say, I don't want to hear it. Get away from me. On se jim to snaží připomínat. Podívejte, jako takhle vypadá peklo, tam půjdete, tady je Bhagavad Gita, ale oni nechtějí slyšet si po uši a řeknou, jděte odsaď pryč. It's not his fault. To není jeho chyba. To není jeho chyba. They say, I don't want to remember. Oni říkají, já si nechci vzpomenout. He's saying, I'm going to remind you. Listen, I'm reminding you now. A on říká, no já vám chci něco připomenout, tak poslouchejte, teď vám to připomínám. Going the wrong way. A celou věc. And they say, be quiet. A oni řeknou, buďte sticha. I'll do it my way. Já si budu dělat věci po svým. I don't need your help. A nepotřebuju vaši pomoc. Go play your flute somewhere else. Běžte si hrát na tu svou flétnu někam jinam. So, all right. Krishna tries his best. What can you do? Tak dobře, no, Krishna dělá, co může, ale co se dá dělat? You think he's not making enough effort? Myslíte si, že nevyvíjí dostatečné úsilí? He's making significant efforts. On vyvíjí dost značné úsilí. He's in the heart as super soul of every living entity. On je v srdci jako nadduše každé živé bytosti. He's giving good advice constantly. Pořád dává dobré rady. We know, inherently we know what things are good and what things are bad. My víme přirozeně, co je dobré, co je špatné. For example, if you tell a child that now here's a little cat, now cut its head off. The child will say, no, I don't want to do that. It'll cause suffering. Například, když řeknete nějakému dítěti, hele, to je taková kočička, tak jí usekni hlavu. A to dítě řekne, no, tohle nechci dělat, protože by takhle by musela trpět. Because they know naturally that this will cause suffering to others. Protože přirozeně vědí, to by způsobilo utrpení druhým. Smoking, you give a little child, smokes some cigarettes, he starts coughing. He said, this is terrible. Nebo kouření, malému dítěti dáte cigaretu a za chvíli začne kašlat a řekne, to je hrozné. Give a child alcohol, immediately, oh, this is terrible, tastes terrible. Nebo dáte dítěti alkohol, tak řekne, že to chutná hrozně. All these sinful activities that we engage in are not natural at all. Všechny ty hříšné činnosti, které děláme, tak nejsou vůbec přirozené. So we have to learn how to like them. You have to acquire a taste for alcohol. Prostě se to musíme naučit, aby se nám to líbilo. Musíme vyvinout chuť pro alkohol. Or eating dead, rotting flesh. We have to acquire a taste for this. Nebo musíme získat chuť pro to, aby jsme jedli hníjící, prostě staré, rozkládající se maso. These things are
Mně se zdá nefér, že Krishna nám dal svobodnou vůli a ani se neptal, jestli ji chcem. To him what seems unfair is that Krishna gave us this free will without asking us whether we like it or not. To have the free will. Well, that's the unique position of God, is that he doesn't have to ask anyone. Tak to je takové jedinečné postavení Boha, že on se nikoho nemusí na nic ptát. There has to be some benefits to being God. Tak musí to mít nějaký prospěch z toho, když je někdo Bůh. That's one of the benefits of being God. Tak to je jeden z těch jeden druh prospěchů z toho, že je Bůh. He doesn't have to ask everyone whether they like it or not. Že se nemusí všech ptát, jestli se jim to líbí nebo ne. You think he should have asked the living entities whether they wanted free will. Ty myslíš, že se měl zeptat živých bytostí, jestli chtějí svobodnou vůli? He didn't choose to do that. No ale prostě on se rozhodl, že to neudělá. Because it's no fun. Then it's just dealing with robots. To by pak nebyla žádná zábava, by měl jenom roboty. Would you rather live your life with people, real people, or just little robots that you control? Robots, you push the buttons and they do what you want, they move. Žili byste radši se skutečnými živými lidmi nebo radši s roboty, že tam něco namačkáte čudlíkama, co chcete, aby dělala, on to pak bude dělat. How long can you enjoy the relationship with pushing the buttons for the little robots? Jak dlouho byste si užívali takového vztahu, že namačkáte robotovi nějaké čudlíky? How long? Jak dlouho? Oh, it's a little fun for a while. You move and then you see, look, he's moving this way, this one's moving that way. But after some time, you lose your interest in that because there's no variety to it. There's nothing. There's no adventure. There's no excitement. Takže chvíli vás to bude bavit, protože to je zajímavé, hele, on dělá opravdu, co jsem chtěl a tam se hejbe, no ale za chvíli už vás to přestane zajímat, protože v tom není žádné vzrušení, žádné dobrodružství. There's no reciprocation. Žádné opětování. I push the button, he goes forward, I push the button, he goes backwards. Zmáčknu čudlík, on jde dopředu, zmáčknu čudlík, jde dozadu. It becomes very boring after a short time. Tak už za krátkou dobu to bude dost nuda. But with another person who has free will, it's more enlivening to be with them. Ale s jinou osobou, která má svobodnou vůli, tak to je víc inspirující s ním být. Well, he likes to enjoy with all the different living entities. Takže on si rád užívá se všemi živými bytostmi. He knows that some of them will not want to be with him, but he's still so kind, he makes arrangements for them to live in the material world. He gives them opportunities for existing also. On ví, že některé z nich nebudou žít s ním, ale to je tak laskavý, že i pro ně připraví takové možnosti existence, takže jim vytvoří hmotný svět. One of his qualities is renunciation, vairagya. That even if the living entities don't choose to follow his instructions, he says, that's all right, you can still live and I'll still maintain you. To je jednou z jeho vlastností je vairagya, neboli odříkání, že i když se živé bytosti rozhodnou, že nebudou s ním, tak řekne, no to je v pořádku, tak já vám dám tady prostor a budu se o vás starat. Oh, he's very kind. Takže je velice laskavý. Very merciful. A milostivý. Very fair. Velice férový. Patient. Taky trpělivý. Determined, enthusiastic. A odhodlaný, nadšený. Other questions on this? Nějaké otázky k tomu? V tomto věku se podmíněné duše tak zapletlí, že jsou většinu času omámené a nikdo nemá, jako málo kdy jsou při plném vědomí, tak jak můžou takové filozofii porozumět. In the present age, the conditioned souls have become
so entangled in this material energy that they are almost all the time they are intoxicated and they don't have a clear consciousness. So how can they understand this philosophy? If they can't understand the philosophy, then we give them chanting, kirtan and prasadam, and then that will help them to come to the point of being able to understand the philosophy. Když nejsou schopné chápat filozofii, tak jim dáváme zpívání, kirtan a prasadam, a tak se očistí a postupně dojdou k bodu, kdy budou i schopné chápat filozofii. It's like if you offer someone a book and he says, "No thanks, I'm not interested in the book," and you say, "Well, would you like some prasadam?" Say, "Yeah, I'll take some prasadam." Jako když někomu nabídnete knížku a on řekne, ne, mě knížky nechci, tak vezmete si něco k jídlu a dáte mu prasadam. Or you chant, "Would you like to chant?" Yeah, I'll chant. A nebo zpíváte rád? No tak jo, tak si zaspívám. So, and if they won't chant, they can hear the chanting, and even if they won't take prasadam, they can see others taking prasadam and enjoying it. A pokud nechtějí zpívat, tak aspoň můžou poslouchat zpívání, a pokud nechtějí prasadam, tak můžou vidět druhé, jak jedí prasadam a pochutnávají si. He may say, "No, I don't want any prasadam." Že může říct, no já nechci žádný And prasadam. then you give it to someone else and that person goes, "Oh, this is wonderful." Tak to dáte někomu jinému a ten řekne, no to je úžasný. So he's thinking, next time I'll take. Tak on si pak řekne, no tak to příště si taky vemu teda. And then after he takes prasadam, he says, "That food was wonderful." A pak když si vezme prasadam, řekne, no to bylo opravdu dobré jídlo. Maybe the philosophy is also good. Tak možná ta filozofie bude taky dobrá. Anyone who can present such good food, the philosophy must be good also. Když někdo může podávat tak dobré jídlo, tak musí mít i dobrou filozofii. Or anyone who can make such nice music, make me so happy, the philosophy must be good too. Nebo když někdo dělá tak pěknou hudbu, ze které jsem tak šťastný, tak musí mít taky dobrou filozofii. So in the purport, Srila Prabhupada explains there's 3 types of persons with faith in Krishna consciousness. Ve významu Srila Prabhupada vysvětluje, že jsou 3 druhy osob, co se týče víry ve vědomí Krishny. First, second and third class. A to je první, druhá, třetí třída. The first class never falls down. A z první třídy nikdo nepoklesne. Second class generally doesn't fall down. Z druhé třídy většinou nepoklesne. And the third class often falls down. Z třetí třídy často poklesne. And what is the difference? A v čem je ten rozdíl? The third class, he doesn't have faith and he doesn't have knowledge either. Že ten, kdo je ve třetí třídě, tak nemá ani víru, ani poznání. He just has very little faith, just a little bit of faith or curiosity or something like that. Má jenom trošičku víry nebo nějaké zvědavosti. So he may try for some time, but he may also he's checking out other things too. He doesn't want to commit himself too much. Že může to chvilku zkusit, ale zároveň zkoumá jiné věci a nechce se až tak moc odevzdat. Krishna is nice, Uspensky is nice, Buddha is nice, everything's nice. He's checking out so many other things too. Krishna je pěkný, Uspensky je pěkný, Buddha je pěkný, ale zkouší různé věci. Maharishi is nice. Maharishi je taky dobrý. Yeah. Hashish is nice. Hashish je taky dobrý. So there's a lot of nice things I'm checking to see. I'm not sure. Takže je spousta dobrých věcí, já to všechno tak zkouším a nejsem si jistý. Or he may think, yeah, these things are all nice, but making lots of money, that's nice. A nebo si říká, no tak tohle všechno je pěkné, ale vydělat hodně peněz je taky pěkné. So there's a good chance he'll fall back. Takže má dobrou šanci, že poklesne zpátky. But the second class devotee, he has faith. Ale oddaný druhé třídy má víru. His knowledge isn't complete. A jeho poznání není úplné. But he's convinced this is the right thing. Krishna consciousness, if I stick with it, this is good. Ale má přesvědčení, že to je ta pravá věc. Pokud se budu držet vědomí Krishny, tak to bude dobré. And the first class, he has strong faith and he has very immense, very deep knowledge.
A ten, kdo je v první třídě, tak má víru a navíc má velice silné a rozsáhlé poznání. So therefore, we should strive to become second class and then first class devotees. Takže bychom měli usilovat, abychom se stali oddanými druhé a potom první třídy. The faith increases by association with other devotees. A víra se posiluje sdružováním se s jinými oddanými. Why do we come here to this summer camp? Jako proč jezdíme sem na ten letní tábor? Because we want to associate with other devotees. Protože se chceme sdružovat s dalšími oddanými. What will be the result? A jaký to bude mít výsledek? We're all hoping that our faith in Krishna will increase. Tak všichni doufáme, že naše víra v Krišnu se posílí. And I've been to this summer camp now many years, and I see many of the same faces. They continue to keep coming. A já už jsem byl na tomhle letním táboru hodněkrát a vidím některé stejné tváře, které se pořád vracejí. That means that their faith did increase last time, so they're coming again. To znamená, že jejich víra se minule zase posílila, takže přijeli znova. If their faith didn't increase in Krishna, then they wouldn't, why should I go there, waste my time? Kdyby se jejich víra v Krišnu neposílila, tak by si říkali, proč bych tam jezdil jako a promarňoval čas. If we don't like to associate with devotees, it means that we do not want to increase our faith in Krishna. Jestli se nám nelíbí združovat se s oddanými, tak to znamená, že nechceme posilovat svou víru v Krišnu. That's what it means. Tohle to znamená. So we can test how far we're advancing by how much we like to associate with devotees. Takže můžeme to vyzkoušet, nakolik děláme pokrok podle toho, jak hodně se rádi združujeme s oddanými. One week per year? 1 týden za rok? 2 weeks per year? Nebo 2 týdny za rok? 6 weeks? Nebo 6 týdnů? 26 weeks? Nebo 26 týdnů? Or 52 weeks? Nebo 52 týdnů? Every day? Každý den? All the time? Pořád? The more we want to associate with devotees, the more our faith in Krishna increases. Čím víc chceme být s oddanými, tak tím víc roste naše víra v Krišnu. Because the devotees are always speaking about Krishna. Protože oddaní pořád mluví o Krišnovi. Satatam kirtiyanto mam yatantascha dridvataha namasyantascha mam yacha tushanticha ramanticha. They're always glorifying Krishna, they're always speaking about him, enlivening one another. Pořád oslavují Krišnu, mluví o něm a povzbuzují jeden druhého. They're making garlands for him. Dělají pro něj girlandy. They're bowing down before him. Klaní se před ním. They're cooking for him. Vaří pro něj. They're praying to him. Modlí se k němu. They're decorating him. Zdobí ho. They're eating the remnants of his food. A jedí zbytky jeho jídla. That's what association with devotees is all about. A tak o tomhle je společnost oddaných. And association with non-devotees means they don't pray to him, they don't think of him, they don't hear about him. A společnost neoddaných znamená, že se k němu nemodlí a nemluví o něm a neklaní se mu. He becomes obliterated, he becomes removed. Že on upadá v zapomnění a prostě je odstraněn ze hry. It's like if you take a program off your computer, if you uninstall it, it's gone. Jako když odinstalujete program ze svého počítače, tak je pryč. So in the material world, everyone has uninstalled the Krishna program. Tak v It's not on their computer anymore. v hmotném světě si všichni z počítače odinstalovali program Krishna. A už ho tam nemají. No Krishna program. Žádný program Krishna. And if you associate with devotees, you have to reinstall the Krishna program. No a když se budete združovat s oddanými, tak zase instalujete zpátky program Krishna. Mangalarti, Mangala Arati, Japa, potom Japa, Tulsi Arti, a Tulsi Arati, Guru Puja, Srimad Bhagavatam class. This is the Krishna program. Tak tohle je program Krishna. Prasadam. Prasadam. And if you uninstall, then you eat sin.
Když to odinstalujete, tak jíte hřích. I was reading in one of the Puranas, somewhere it said Krishna was speaking. I think it was a Bhavisha or a Brahma Vaivarta Purana. It says anyone who eats food that's not offered to Krishna, and anyone who drinks some liquid that's not offered to Krishna, that food and that liquid is stool and urine. Jsem četl v Brahma Vaivarta Puráně, že každý, kdo jí něco, co není obětované Krišnovi a pije něco, co není obětované Krišnovi, tak to jídlo a ta tekutina jsou výkaly a moč. Questions about the three divisions? Otázky k těm 3 skupinám? Jako jestli je to totéž jako kategorie Uttama, Madhyama, Kanishta, is it the same? Yeah, that's the 3. To jsou ty 3. Zase jedna mantra v Nektaru Pokynu popisuje 3 úrovně oddaných, jako ten, kdo zpívá svaté jméno, kdo uctívá božstva a kdo je ryzí oddaný, tak jestli je to totéž a jak to, že ten, kdo uctívá božstva, je tady ve druhé kategorii a ne v té nejnižší. There is also a mantra in this nectar of instruction about the 3 divisions of devotees, and the lowest is one who chants the holy name, then there is one who worships the deity, and then the one who is advanced in unalloyed devotional service. So is it also the same division, and how comes that the one who worships the deity is in a 2nd class and not in a 3rd one? It says one who's taken basically Brahminical initiation. First one, Prabhupada explains, is the neophyte. He may have taken Harinam Diksha. Takže Prabhupada vysvětluje, že ta první úroveň znamená, kdo je začátečník a přijal možná jako Harinámové první zasvěcení. He's just beginning to chant. He has a little faith in the chanting. Jenom začal zpívat a má trochu víry ve zpívání. And the second one is the one who's taken Brahminical initiation. He's engaged in worshiping the deity. And worshiping the deity in this sense means that, but it also means he's engaged in Sankirtan, preaching of the Sankirtan movement. A druhý je ten, kdo přijal druhé brahmanské zasvěcení a uctívá božstva, v tom je zahrnuté i sankirtanové hnutí a kázání. So that's the devotees in ISKCON who are properly making advancement and engaged. They're supposed to be in that 2nd class category. Takže oddaní v ISKCONu, kteří dělají náležitý pokrok a jsou patřičně zaměstnáni, tak se čeká, že budou v této druhé kategorii. And then out of some of those 2nd class devotees, some may become very, very advanced and understand the scriptures very well and be very renounced and always thinking of Krishna, and they become 1st class devotees. No a někteří z té druhé třídy můžou udělat velký pokrok a můžou být hodně odříkaví a můžou být znalí písem a ti potom se dostávají do první třídy. So we should aspire to become 1st class devotees. Takže bychom měli aspirovat na tu prvotřídní oddanost. But at least we should try to become 2nd class devotees. Ale alespoň bychom se měli snažit stát oddanými druhé třídy. Yeah, that description is analyzing the 3 divisions in using some other criterion. Takže v tomhle popisu se to rozdělení řídí trochu jinými kritérii. There's different ways to analyze, but they're referring to the same 3 groups. Takže jsou různé způsoby, jak to analyzovat, ale vztahuje se to na stejné 3 skupiny. And ultimately, it depends on their faith. The 1st class devotee has more faith, and the 2nd class has less, and the 3rd class has less. A v konečném smyslu se to vztahuje na jejich víru. Oddaný první třídy má největší víru, druhé třídy má menší víru a třetí třídy ještě menší víru. Že ty 3 skupiny znamená rozvoj víry a ten rozvoj víry v Krišnu je skrze víru v oddané, tak je možné ztratit víru v oddané. As far as I understood this development of faith in Krishna, it depends on associating with devotees, and is it possible also to lose
faith in devotees. If we lose faith in devotees, then it means we're losing faith in the Krishna program. Pokud ztrácíme víru v oddané, tak ztrácíme víru v ten program Krishna. The whole program of Krishna is based on associating with devotees. Tenhle celý program Krishna se zakládá na sdružování se s oddanými. Adho Shraddha Tata Sadhusanga. So, Sadhusanga means to associate with devotees. Sadhu sanga znamená sdružovat se s oddanými. So if we lose faith in the devotees, then what is there left? You may say, I don't have faith in the devotees, but I have faith in Krishna. Pokud ztratíme víru v oddané, tak co nám zbyde? Můžeme říct, no já nemám víru v oddané, ale mám víru v Krishnu. But Krishna says you should associate with devotees. Ale Krishna říká, abychom se sdružovali s oddanými. So if you say, Krishna, I have faith in whatever you say, as long as you don't tell me that I should associate with devotees. Takže my jako bychom říkali, Krishna, já mám víru ve všechno, cokoliv, co říkáš, jenom mě prosím tě neříkej, abych se sdružoval s oddanými. That's hypocrisy. Tak to je pokrytectví. Even Prabhupada told us, I remember, he gave the example. He said, if you are on a ship crossing the ocean, Dokonce vzpomínám, jak Prabhupada nám dal příklad, pokud jste na lodi, se kterou jedete přes oceán. and you're in the middle of the ocean, Jste uprostřed oceánu. and there's some people on board the ship that you don't get along with. A na palubě té lodi jsou nějací lidé, se kterými nemůžete vyjít. What should you do? Tak co byste měli dělat? Jump? Vyskočit? Tolerate. Prostě to tolerovat. Just tolerate. Jenom to So tolerovat. even if there's some devotees that maybe I don't get along with, so tolerate. A i když můžou být oddaní, se kterýma nemůžu vyjít, tak prostě to toleruju. When you get back to Goloka, you can stay in a different part, a different Když place. se vrátíte na Goloku, tak tam můžete pobývat v nějaké jiné části. When I get back to Goloka, I'm not going to stay near you. Až se vrátím na Goloku, tak hlavně nebudu nikde poblíž, kde seš ty. Okay? So for the time being, you tolerate, and then you make a different residence. You don't stay next to them when you get to Goloka. Tak na čas to tolerujte a potom se zabydlete někde jinde, nebuďte s nima sousedí na Goloce. And that way also you can feel like I showed him, I'm not going to live next to him in Goloka. Můžete taky to tak cítit, no však já mu ukážu, já nebudu bydlet vedle něj na Goloce. Je potřeba vyvinout úplnou víru, abychom neodešli z vědomí Krishny. Is it necessary to develop the complete faith so that we don't leave Krishna consciousness? You want partial faith? Ty chceš částečnou víru? Ne. No. If someone's pulling you out of a fire and you only have half faith, then you hold his hand halfway and then you let go. Když tě někdo jako tahá z požáru a ty máš jenom poloviční víru, tak se necháš vytáhnout na půl a pak se zase pustíš. And you go back in the fire. I didn't have complete faith. A zase spadneš zpátky do toho ohně a já jsem prostě neměl úplnou víru. Someone's pulling you out of the ocean. They're pulling you out, and then I let go. I don't have faith. Někdo tě tahá z oceánu a už tě skoro vytáhli a pak se pustíš a ne, já tomu nevěřím. Ashradadana purusha, those who don't have faith. Ashradadana purusha aprapyamam nivartante. Dharmasyasya parantapa aprapyamam nivartante. No, they don't have faith in sticking with it, Krishna consciousness. After some time they give it up, so then they fall back again. That's what it says here. They don't come back to me, they stay in the material world. To je tady řečeno, že když nemají víru ve vědomí Krishny a nedrží se toho, tak po nějakém čase od toho odpadnou a vrátí se zpátky do toho světa a nepřijdou ke mně. Mrityu samsara vartmani. They remain on the cycle of death. A zůstanou v tom koloběhu smrti. They die again and again and again. They keep taking more births.
Takže budou umírat znova a znova, rodit se More znova. deaths. Yeah, that's the program. Takže jejich program je další smrti. That's the program they install on their computer. The samsara program. To je ten program, který si instalují do svého počítače, program samsáry. And if you want to install the Krishna program, then you have to uninstall the samsara program. A pokud chcete instalovat program Krishna, tak musíte odinstalovat program samsára. And if you want to keep the samsara program, then you have to uninstall the Krishna program. A jestli si chcete nechat ten program samsára, tak musíte odinstalovat program Krishna. So, which program do you want? Takže který program chcete? Samsara or Krishna? Samsára nebo Krishna? So I think we can stop there. Well, there was a question still. Je potřeba už skončit, nebo ještě můžeme pokračovat? Může tady někdo se vyjádřit? It's okay to continue. Okay. Ateistům. Jak nejlíp nainstalovat Krishna program ateistům? Well, what is the best way to install this Krishna program to the atheists? Or for them, like in their computers? Well, they need association. That's what they need. Tak jediné, co potřebuje, je společnost. Bhaktivinoda Thakur says, we ask you to come into our association. That's the alms we beg. Just come and spend time with the devotees. Bhaktivinoda Thakur říkal, o to vás žádáme, to je ta almužna, kterou po vás chceme. Přijďte do naší společnosti a trávte nějaký čas s odanými. Invite them to come and associate with the devotees and they'll give up being an atheist. Proč byste nemohli přijít a zdržovat se s odanými? Oni se vzdají toho, aby byli ateisti. Která z těch skupin se může vrátit? Se nemůže. Která ze skupin se nemůže vrátit ke Krishna? Which of the three classes cannot go back to Krishna? Well, the third class devotee, he's mixed. He's not ready to go yet. He has other things. Ten odaný třetí třídy je smíšený a ještě má jiné zájmy a tak on není ještě připravený jít. Second, he might make it. A z druhé třídy je možné, že to dosáhne. There was one of my godbrothers. This was in 1971 or 2. He died in a car accident. Jeden z mých duchovních bratrů někdy v roce 1971 nebo 2 umřel při autonehodě. And they told Prabhupada, and Prabhupada said he wasn't actually ready to go back to Godhead, but Krishna made an exception. Tak to řekli Prabhupádovi a on říkal, tak on sice nebyl připravený jít zpátky k Bohu, ale Krishna udělal výjimku. Another devotee I know, he died in a car accident also. He had just taken first initiation. A jiný oddaný taky vím, jak umřel při autonehodě právě po tom, co přijal první zasvěcení. And Prabhupada said he will take his next birth in a very good devotee's family. Tak Prabhupada říkal, on se v příštím životě narodí v rodině velice dobrých oddaných. Chybí mě 4. skupina oddaní s poznáním a bez víry. Tak pokud někdo, jak to bylo, pokud má poznání, je to neúplné poznání, pokud nemá zároveň víru. That he's missing a 4th class and that would be a devotee who has knowledge but no faith. So does it mean if he doesn't have a faith that his knowledge is incomplete? You won't get any knowledge without some faith. Tak bez aspoň nějaké víry nebude mít vůbec žádné poznání. That's the 4th class is the mundane scholars. Ano, to je ta 4. třída, jsou světští učenci. They read the books. They've gone through all the. Yes, I've read this Purana, this Upanishad. I've read all of them. No faith. Oni pročtou všechny knížky. And no knowledge. But so-called knowledge they have. Jo, já znám tuhle Upanishadu, tyhle Purány, všechno znám a nemají žádnou víru, takže nemají ani žádné poznání, mají jenom takzvané poznání.
Jestli se ty 3 druhy oddaných dají nějak rozstřídit do žebříčku od Shraddhy po prému. Do these 3 classes of devotees fit somewhere in this ladder from Shraddha to Prema? Yeah, it's a kind of a general, just like we have the 3 worlds, but then that refers to the 14 worlds. So yes, the 3 classes and the 9 divisions. Ono, to je jako máme 3 světy ve vesmíru, ale přitom to je 14 světů, nebo máme 3 druhy oddaných, ale taky se to dá rozdělit do 9 skupin. Co je to hlavní příčinou, když oddaný nerozvíjí víru? What is the main reason if a devotee does not develop his faith? He stops associating with devotees. To znamená, že se přestal sdružovat s oddaným. He wants to associate with non-devotees. A chce se sdružovat s neoddaným. Go to the concert, go to the club, read newspapers, etc., etc. Chodit na koncerty a do klubu a číst noviny a tak dále. We give up association with devotees, but we must have some association, so we take association with non-devotees. Že se vzdáme společnosti oddaných, ale nějakou společnost potřebujeme, tak přijme společnost neoddaných. Kdy začíná skutečně proces zasvěcení do zpívání svatého jména? At which point of time does this process of initiation in the chanting of the holy name begin? When you take initiation. Když přijmeš zasvěcení. That's the beginning. To je začátek. At that moment, it says in the Nectar of Devotion, Rupa Goswami says, from the moment of initiation, Krishna accepts that disciple as on an equal level with himself. Rupa Goswami říká v Nektaru oddanosti, že v okamžiku zasvěcení Krishna přijímá toho žáka, jakože je na stejné úrovni jako on sám. He's counted among the devotees. Že on je počítaný mezi oddané. So it's an important thing. Takže to je důležitá věc. But one should be prepared also for the requirements, for the responsibilities of it. Ale je také potřeba být připravený na ty požadavky a zodpovědnost, která se s tím pojí. At what point does a marriage begin? V kterou okamžiku začíná manželství? Begins when the marriage takes place. Začíná prostě, když proběhne to uzavření sňatku. But it's a big responsibility. Ale je to velká zodpovědnost. Že nastávají situace, kdy oddaný musí opustit společnost oddaných, ale chce praktikovat dál, tak kde má hledat inspiraci. Sometimes it happens that one has to leave the association of devotees even unwillingly, and he still wants to continue in his practice, so where should he look for inspiration? If it's unwillingly, then he's not really left the association of devotees. Že pokud nechce opustit společnost oddaných, tak ji ve skutečnosti neopouští. Because he's always thinking about being with the devotees. Protože pořád myslí na to, jak být s oddanými. It's like they tried to keep Prahlad Maharaj he didn't want him to think about Krishna, but he was always thinking about Krishna. Jako když se snažili Prahlada Maharáže nějak zabránit tomu, aby myslel na Krishnu, ale on pořád myslel na Krishnu. You mean like if you're forced into the army? Let's say you're drafted into the army. Jako myslíš, když musíš třeba narukovat do armády. So it's a challenge, it's a test. Takže to je test. But then you have to remember everything you learned when you were with the devotees. Ale tak musíš vzpomínat na všechno, co ses učil, když jsi byl s oddanými. Sometimes we're put in that situation. We don't want to leave the devotees, but we're forced. We have to go into the army. Někdy se dostaneš do takové situace, nechceme opustit oddané, ale jsme donuceni třeba jít do armády. So then it's a test to see how much we want to remember, how much we want to be with Krishna. Takže to je test, aby bylo vidět, jak hodně chceme být s Krishnou. And those who are sincere, they'll pass the test. A ti, kdo jsou upřímní, tak tou zkouškou projdou. And those who are not so sincere, they'll think, oh, good opportunity for Maya.
A ti, kdo nejsou až tak upřímní, tak si řeknou, no tak teď mám dobrou příležitost na máju. Proč musí být třídění do těch 3 skupin, takové škatulkování, když každý člověk je na svojí duchovní cestě někde jinde a jinak daleko? Why does it have to be classified like this, that each one should fit into these 3 categories, because each person is individual and he's on his path and differently advanced? He still retains his individuality. There's millions of devotees and each one is unique. Ta individualita zůstává, jsou miliony oddaných a každý je jedinečný. But this is just a general way of understanding the different levels of devotees. Jenom takový obecný pohled, jak chápat různé úrovně oddaných. For example, we might say one group of devotees, they live in Europe, another group lives in India, another group lives in America, but they're all individual devotees. We're just making a general categorization. Jako můžeme říct, někteří oddaní žijou v Evropě, jiní v Indii, jiní v Americe, a pořád to jsou individuální oddaní, ale jenom děláme takovéhle kategorie. Their individuality is not lost. A tím nestrácejí svou individualitu. Does that answer your question? Je to odpovídá ti to na tu otázku? Or did you want something more? Ask if you wanted some more clarification on that. Nebo si chtěl ještě něco větší vyjasnění? Jak je možné, že poklesne i oddaný první třídy s plnou vírou a plným poznáním? How is it possible that even a devotee of the first class with full knowledge and full faith can fall down? No, it doesn't. First class. Oddaný první třídy nepoklesne. A dá se taky nějak rozdělit sdružování se s oddanými na různé úrovně, které je nejúčinnější. Can also associating with devotees be classified in various levels, which is more efficient and less efficient? Yes, that's described in Nectar of Devotion, Nectar of Instruction, that we should try to associate with first-class devotees, and next we should try to associate with second-class devotees. To je popsáno v Nektaru a pokynu, že bychom se v první řadě měli snažit sdružovat s oddanými první třídy a potom s oddanými druhé třídy. Okay, I think that's sufficient for tonight. Thank you very much. Srimad Bhagavad Gita as it is, ki jai. Krishna Danavir Maharaj ki